Krásný, dobrý večer, vážení přátelé, tady je Zuzka Gája z Prahy, tentokrát jsme na kurzu Access Consciousness Foundation, úžasný kurz a chtěla bych se s vámi podělit o tu nádheru. Praha už je po západu slunce, tedy vzadu za mnou Pražský hrad a Karlův most, jsme na Smetanově nábřeží, jak se to ještě zlepší a kolik víc takových příležitostí můžeme mít. A dneska na kurzu v podstatě celý den se jelo toto všechno, ty omezení, která jsou tady v této realitě, to, co nás omezuje, nedělat věci, které chceme konečně, jako to vypadá, že jako prostě to vypadá strašně. A takže jednu věc, kterou jsem si z toho kurzu dnes odnesla, bych vám chtěla sdílet, a to tuto větu. Každý úhel pohledu, který máte na nějaké věci, vytváří vaši realitu. Budete si tvořit tak vědomě, nevědomě sračky, tak se to vám bude dít. Takže co když si můžeme vytvořit realitu jinou? A co když vy jste větší než tato realita všech těch omezení a nemocí a toho, co se nám děje? A můžeme si uvědomit, že pokud jsme větší a jsme nekonečnými bytostmi, takže tyto věci můžeme začít měnit a rozkládat. Že jaký by to bylo, kdybychom si toto uvědomili, jakou energií, prostorem, vědomím a volbou můžeme být, abychom si tvořili věci, které chceme do života a ne, které nechceme. Takže krásný večer, mějte se hezky a určitě se zase ozvu. Kurzy rozhodně nepřestanu dělat a rozhodně se nenechám omezovat v ničem, co mám ráda. Takže mějte se krásně, krásný večer, zdravím vás moc.